to video točím po třetí. Vždycky se mi stane ta samá věc, vždycky zapomenu zapnout tady tu mrtku na nahrávání audia. Je zaplá tentokrát, takže kurva naposledy. Příloha k pevnosti je Endrova hra, audiokniha. Je tam na CDčku, já vím, ha, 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 kdo ještě má nějakou mechaniku, já mám mechaniku, takže v pohodě, já jsem to skopíroval do telefonu. Nicméně musím říct jednu věc, jako, Kdy konečně začnou prodávat audioknihy, kromě na CDčkách, na nějakých prostě flashdiscích, paměťovkách nebo něčem takovým, co si můžou vlastně přehrát normální lidi, jako i e, co jsem kupoval mámě, tak měl, jako, mělo to kazety, mělo to CDčka, ale má to i USBčko, jsem ji kupoval teď na Vánoce, nebo loni na Vánoce, protože prostě ona má pořád hromady audiokazet, co prostě za svůj život nazbírala i na CDčkách, i na kazetách a takhle a chce si je mít na čem přehrát, pochopitelně. Ale prostě v dnešní době vydávat věci takhle jenom, pro, protože sorry, ale veškerý aplikace, jako Alza Media a tak dál na ty audioknihy, které jsou, jsou debilní. Alza třeba nejde zapnout v metru, Alza Media, takže jako fuck off prostě, to si mnohem radši koupím CDčko a pak si to nahraju doma, bylo jako MP3. Pro, prostě ten systém, co máme na audioknihy, stojí za hovno. Bylo by fajn s tím něco udělat. Nicméně k pevnosti. Na obálce máme X-Men Dark Phoenix, Jean Phoenix Force, whatever asi největší film, co by měli do kina příští měsíc. Dal pokračujeme hláška měsíce, takže se špikačů, co umí mluvit a nic si nepamatuje, a je závislý na kofeinu. Dobrá volba. Šestobránce odpovídá na otázku, co vás nejvíc oslovilo na letošním pražském knižním veletrhu. Já jsem nebyl, ale oslovila mě jedna kniha v poslední době a je to 12 pravidel pro život protilátkách k na chaos, chaosu, nevím, antidotu, chaos je to anglicky. Je to od na Petersna, já jsem byl jako dobu jeho patron na Patreonu a prostě sledoval jsem jeho videa, viděl jsem hromadu podcastů s ním a takovýchhle věcí. Jsem docela fanda toho typka, je fajn a prostě docela jsem doufal, že přeloží nějakou z těch jeho knížek do češtiny, protože mám tu jeho první, Maps of Meaning se to jmenuje, jako audio, jako ten normální e-book, A je to takový, Úplé, ne, ne úplé lehký čtení pro člověka, co mi anglicky, já nevím, relativně dobře. Čili nějak jsem se tím prokousal, ale fakt bych si to mnohem radši přečet v češtině a tím pádem jsem už do anglického vydání těch 12 pravidel, pravidel, pro život ani nešel. Nicméně, teď už to mám objednaný, dneska v 8 by to mělo nějak přijít tam do Alza Boxu poblíž mojí práce, takže na to jsem, na to jsem zvědavý. OK, dál teda tady to článek o X-Men Dark Phoenix, Mutanti versus Phoenixu v soud, oh yeah. No a nevím, docela se na ten film těším, přestože už jsme vlastně něco podobného viděli, index čeká 90%, kam, tak 70% nebo něco takového. E, dobře, pokračujeme recenzema filmu, co už v kinech byly. Máme tu 70% pro detektiva Pikachu, já osobně bych se s tím letím stotožnil, ale zase berte v potaz, že já jsem prostě velký fanda Pokémonů, i Ryana a tak dál. Pokračujeme věcma, co jsem vlastně vůbec neviděl. Máme tu Slaughterhouse Rules, Lalorna, Prokletá žena, High Life. Hádám, že jsem celkem rád, co jsem si vybral, jakože na co jsem si vybral jídoky na tenhle ten měsíc, vypadá to, že všechno, co jsem si nevybral, dostalo 50%, zároveň všechno, na čem, byl, na čem jsem byl já, tomu bych dal tak 60%, čili jsem si to neupgradeoval nějak moc. Ok, pokračujeme, prokletí série Conjuring, velice cool článek od Jakuba Merce, se kterým se plně stotožňuju, vlastně se tam hodně mluví o tom, že v dnešní době spousta hororů hodně spoléhá jenom na ty jumpscary a tak nějak se vytratilo to budování atmosféry a tyhle ty věci, které jsou hodně přítomné v nevím, Shining nebo ve Třelcově, v těch starých prostě kultovních záležitostech. A mě to hrozně mrdá, protože prostě mě ty jumpscary buď mě nevyděsej, anebo mě nebaví. I když mě to vyděsí, tak mě to spíš sere než co jiného. A mám rád, když je dohromady v celém horodu, tak 4 až 5 jumpscareů a speciálně nesnáším ty fake jumpscarey, když prostě e, hrozně se stlumí hudba všechno, a hrdina jde něco zkoumat a najednou vyletí kočka z díry, to jsem si vzpomněl zrovna, protože tohle jste ve vetřelci pravděpodobně, ale když je, toho ve filmu, když je to ve filmu jednou nebo dvakrát, tak je to OK, nicméně někde je to pořád dokola a je to neuvěřitelně otravný a hlavně člověk se prostě tak automaticky se ho třeba trochu cukne, když jako se ozve hlasitý zvuk, že když je tam hlasitý zvuk pokaždý, když se objeví, já nevím, to, když prostě táta přijde domů, tak je to udělaný styl úplně, že se z něčeho nic otevřou dveře a ozve, ozve se, Tudum! je to fakt stupidní. A to mi přijde, že dnešní horady jsou tímhle s tím úplně totálně zaplevelený, takže souhlasím s jakoby Mercem, on to teda tady celý vztahuje na sérii Conjuring, která má takový neúplně úspěšný quelly, uh, sidequely, takový ty Prostě filmy ze stejného univerza, že jo, když nevím, co všechno do toho spadá, ta La Lorna určitě, Annabelle 1, 2, tuším, že i Sestra a ještě snad něco je z toho celého, jaký hororový divnovers, nebo jak tomu říct. No, zajímavá situace, zkrátka dál. Avengers Endgame 80%, hádám, že souhlasím pro mě což můžete vidět mimochodem na kanálu Mededevi Streamy, kde Algernon stříhá highlighty z mých streamů, takže když tak se můžete kouknout na ten kanál nebo přímo na můj Twitch třeba. Twitch TV lomeno Real Medoet, doufám, dávám se odkaz nebo něco. A pro mě je to pořád o něco horší než Infinity War momentálně. Nevylučuju, že se to ještě časem P dorovná. Infinity War se mi s Civil War taky dorovnalo až třeba po půl roce, když jsem se na to mohl kouknout doma a v klidu, protože já nevím, já si ty filmy v kině prostě nevím, ne, nemůžu tolik užít, užiju se je spíš víc, ale nějaké tam nikdy nedokážu tak plně zhodnotit. OK, Trhlina, na, nevím co, je, novinky. Swamp Thing, vypadá to zajímavě, ještě jsem z toho neviděl ani díl, protože jsem teď doháněl Černobyl, výborný, je ten seriál, co běží na HBO a ještě prostě nějaký věc, nějakou Doom Patrol, co jsem pořádně neviděl a nějaký anime, a jaký jsem čet hromady One Punch teda. Dále tu máme Soumrak Templářů, druhá série, já jsem to první pořádně neviděl, viděl jsem pár dílů, nebylo to špatný, ale vím, že v té druhé hraje jeden kámoš můj z práce, takže jsem, já vím, že má scénu dokonce tady s Lukem Skywalkerem, s Markem Hemilem, že z toho měl hroznou radost, protože je to obří fanda Star Wars, takže hádám, že na druhou sérii Soumraku Templářů se musím kouknout, nebo si musím aspoň najít nějakým způsobem tuhle tu scénu. Uh, okay, jo, a taky Star Trek bude mít nějaký spin-off, či co, který se bude jmenovat Picard. To zní to docela zajímavě. Já nejsem úplně největší fan do Star Treku, ale některé díly jsou fakt jako skvělý, takže nevím, dám tomu aspoň šanci, doufám, pokud budu mít čas. A pokračujeme Krotitelema a Draku, což je velice zajímavý projekt. Já jsem byl na té webovce Krotitelé draků CZ, je to tak, je to tak. Zatím tam to moc není je to vlastně, abych, abyste pochopili, co to vůbec je, tak jedná se o hraní dračího doupěte živě, a, nebo živě, bude z toho prostě to nějak se stříhaný nějaký web seriál, nebo co. Nevím, kde to bude, jestli na YouTube, nebo streamu, nebo jestli to bude jenom přímo na té jejich stránce, nebo jak to jako mají v plánu. Nicméně vypadá to zajímavě a uh, hlavně bylo na to hozeno tak nějak akorát peněz, aby to vypadalo dobře, což je podle mě hrozně složitý. Když přijde na DDD nebo DND, tak opravdu potřebujete dvě, tři, čtyři, možná pět solidních kamer, co na vás budou mířit a natáčet vás zároveň minimálně nějaký, pro, prostě pro každýho združili nějaký jeho vlastní mikrofon, ideálně prostě, že jo, a to, už je hromada věcí, které normální člověk prostě není pořádně schopný dát dohromady. Čili u nás, já vím, že některý lidi se snaží streamovat dračák nebo DND nebo cokoliv podobného, ale prostě je to tak složitý, aby se na to dalo dívat, že to nejde tak úplně pořádně udělat, pokud teda nejsou všichni u sebe doma. A v tom případě, že všichni jsou u sebe doma, tak samozřejmě můžete mít ty mapy udělané online, ale potřebujete dát dohromady prostě, já nevím, pět nebo šest lidí, co všichni budou mít solidní webkamery, solidní mikrofony a tyhle ty všechny věci. Což je prostě docela hardcore, čili tyhle se to chopili nějaký profesionální, tuším, že herci a scénáristi a tak podobně a vypadá to, že dali dohromady fakt celkem pěkný set, budou tam mít i nějaký prostě mapky a tyhle ty věci, takže jsem na to svědavý. doufám, že to dopadne dobře, určitě jsem na to rád kouknul a momentálně asi trochu brzo na propagování tohle projektu mi teda přijde, protože na té stránce je nic moc, jsou tam prostě deníky postav a tyhle ty věci. Já jich opravdu spíš se o tom rád dozvěděl teprve, až bude ten první díl, protože teď nejspíš zapomenu na to, že to existuje, než vůbec vyjde první díl. Dobrá práce já a moje paměť ve stylu zlatý rybky. Pokračujeme filmovou hlídkou, Matrix se vrací, bude to nějaký prequel, režiséři určitě nebudou brat sourozenci vachovští a... Chytrý krok stranou, aby nemuseli napsat ani Jeden gender, protože genderu je milion, samozřejmě. Tady víte, jak to máme, že jo? My jsme velice tolerantní tady, PC kanál, a co, co jsem to kurva chtěla. Jo, že bude to prequel a to je podle mě docela v pohodě, protože první Matrix je fakt povedený. Ten druhý a třetí by mi úplně nevadilo, kdyby nějakým způsobem remakely, jenže kínuje je na to už tak trochu starý, i když on vypadá furt stejně. Nicméně, Mám opravdu dojem, že vlastně po Matrixu je moje nejoblíbenější věc z tohle univerza Animatrix, no, Matrix, nevím. A to byly, že ty krátké animované prostě věci, co vyšly nějak krátce po prvním dílu tuším. A ty se odehrávají prostě náhodně v tom světě různý příběhy těch lidí. Takže to mi přijde jako super cool věc. Vím se teda, že tenhle to bude prequel o Morpheusově a nějakým založením tadyhle z toho odboje, nebo jak tomu říct, což by mě až tolik nezajímalo. bych fakt rád viděl normálně nějaký random příběh ze světa Matrixu, který bude stejně takový kouzelný a cool jako věci v Animatrixu. Uvidíme. A dál teda, no, bude konec Star Wars, ok. A jo, na YouTube je super cool video, kde lidi předělali trošku souboj Vader s obyvanem a je to opravdu dost dobrý. Pokud si na to vzpomenu, zkusím ho linknout do popisku. Už teď považujte vlastně za jistý, že to tam nebude. Devět nejlepších rytířů Jedi. A ah, tím se dneska nemám úplně nervy zabývat. Jo, budou nový muži v černém. Vypadají podle mě celkem fajn. A jim spousta lidí to kritizuje, že jsou to muži v černém, takže tam nemá co dělat tady Valkýra. A teď jsem zapomněl, jak se jmenuje ta rečka. Nicméně, já nevím, no, mně to nepřijde nějak hrozný. Dál tu máme knihy a povídky a prostě, hele, už teď jsem strávil mnohem víc času na tom, než jsem chtěl. Hrdinové na, jo, profíci radí, tohle se One Punch Man, Mimochodem, ma, jak vidím, tady One Punch Man, akorát jsem dočet vlastně celý anime, eh, mangu v angličtině a přešel jsem na webcomic, už jsem dočet i ten webcomic, takže docela cool shit, jako, fakt se nemůžu dočkat až anime se prostě Přesto ta druhá řada a One Punch Man je animovaná o něco hůř, to mě taky tak nějak dotlačilo k tomu číst mangu, ale One Punch Man je pro mě snad jediný anime, u kterého jsem čet mangu, viděl anime a potom jsem čet i webkomik a vlastně jsem do dočet mangu i zpětně kousek, přes nějaký prostě díly, co už jsem viděl a pořád se těším na další díly anime a asi teď budu číst teda jak mangu, tak webcomics, jak tak koukat na anime, takže ten příběh dostanu třikrát, vlastně potom ještě na to koukám s Hankou jednou na to anime, když výjdou český titulky. A pořád mě to baví, to, takže hádem, že musím udělat nějaký video o tom One Punch Manovi, někdy, ale to už je asi 200 milionů naslibovaných videí, co no, to je jedno. Dál komiksy, tohle z toho, tohle z toho mám, tohle z toho mám, ani jedno z toho jsem nečet výborně, pokračujeme. Aha, dobrý herní stránka, tady máme určitě, jo, hry jsou i k něčemu dalšímu, to je docela zajímavý, ohledně Assassin's Creed, že vlastně oni byli schopni poskytnout nějaký materiály po tom požáru Notre Dame, těm prostě lidem, co to budou předělávat nebo opravovat, aby to dali nějak dohromady. Dál Jedi Fallen Order, to je cool, ten cool trailer vyšel. Nicméně teďkon máme mnohem větší hype, vyšel trailer na Dead Stranding, což vypadá jak extrémně zajímavě. Ale tadyhle to bude od EA a bojkotu EA už hrozně dlouho. Nicméně ten Jedi Fallen Order vypadá jako jedna z těch herkul, kterým bych možná mohl přestat bojkotovat EA. Přece jenom už ukázali nějaký trošku solidní eh, progres s Battlefrontama dvojkama, když vlastně odstranili všechny ty mikrotransakce potom co... Dobře, po tom, co, si, co jim Disney řekl vlastně úplně hej, zmrdi, odstraň ty mikrotransakce. Takže evidentně furt na ty svoje zákazníky moc jako nedají a furt prostě, no tak, EA, ty vole, lidi, co udělali FIFU a všechny ty jejich stupidní tam balíčky s hráčmi a tyhle sračky, takže fakt jako z mý strany obříhejte na EA, tohle bude možná první hra, co si od nich koupím po hrozný době, pokud to fakt bude single player, pokud v tom nebudou mikrotransakce, eh, ale určitě si to ni nepředobjednám nic podobného, ale je to Star Wars a mě už se rebojkotovat Star Wars, hry bych se hrozně zahrál, ty Battlefronty byly i docela sranda, když jsem hrál tu free betu nebo alfu, nebo co to kurva bylo no nic, dál, Mortal Kombat 11 70%, Cholku jsem to hrál kámoše, není to špatný nevím, víc k tomu asi neřeknu, a měl stejně prostě radši ty starý Mortal Kombaty. Ok, historický články jo, jsou zajímavý, moje stránka je, je, jako vždycky zajímavá, tak nějak možná pro někoho. Ok, to by byla pevnost. A následuje sbírka kokotin, kde teda ze začátku hnedka máme tři řitě mangy, kde jsem se snažil doplnit série, co normálně sbírám. Takže tu máme Fullmetal Alchemistu dvakrát, Utok Titánu čtyřikrát dokonce, protože Utok Titánů patří mezi další ty mangy, kde... Já nevím, já to nechci ukazovat, co v tom spoilery. Utok Titánu patří mezi další ty mangy, kde prostě jsem dost dílů, jak viděl anime, tak čet mangu Některý díly jsem jenom čet mangu, některý díly jsem jenom viděl anime, mám to tam tak jako na střídačku, nicméně, zatím pořád dost dobrý, Fullmetal Alchemist, to je prostě klasika, to ani nečtu, to vlastně jenom kupuju, protože prostě jsem obří fanda toho anime a mangu jsem čet kdysi dávno taky, ale jako, no, útok titánu Fullmetal Alchemist, vřele doporučuju obojí, na to máme vějíř, který jsem strašně chtěl kvůli holubům. Protože, nevím jestli to některý z vás věděl, ale když si ráno jsem udělal video, který se jmenovalo, nebo sérii dokonce, který se jmenovalo nejhorší hry světa, ne, to vlastně v tom nebyl Hatoful Boyfriend, sorry. Tak jsem udělal něco, co jako, co je kurva tohle, jo, tak se jmenovalo to video. Co je kurva tohle, Hatoful Boyfriend, protože to je randící hra s holubama a je to prostě absolutní šílenost, takže když jsem viděl, že někdo v Čechách se pokusil udělat mangu, o holubech, tak mi bylo jasný, že je to tak trochu aspoň inspirovaný Hatoful Boyfriendem. A měl jsem pravdu. A je to úlet, je to mega krátký teda. Nicméně uh, to je vlastně celý, co se týká Hatoful Boyfrienda, nebo tady z té holubí mangy. Takže doufám, že jsem vám to celý nevyspileroval, Nicméně vějíš to je docela fajn, no. Zatím jako nepřečet jsem to celý. Některé příběhy byly lepší než jiný, pochopitelně. E, e, nevím, ono to stojí fakt málo, nevím kolik, asi stovku nebo něco takového. Mám pocit, že za ty prachy to jako stojí docela. No, ok, pokračujeme. Barevný kůstek je barevný kůstek, Musím už jsem to o něm mluvil, je to fantazy, je to hrozně roztomilý a prostě je to docela vtipný, jsou to docela fajn příběhy, místy je docela epický a prostě já nevím, ta černobílá verze mě hrozně srala, nevím z jakého důvodu, nicméně ta barevna se mi fakt líbí. Pokračujeme, vej! Do you know the way? což je severská věc a já nevím, já mám fakt rád ty severský komiksy, četl jsem teďko Mjolny, Asgard, hrozně se mi to líbilo, zjistil jsem, že tohle vyšlo ještě předtím a nějak jsem na to zapomněl, takže jsem to teď pořídil a vypadá to sakra zajímavě, teda je fakt, že ten týpek vypadá víc jako ženská než ta ženská, tak napůl, jako dobře, když si odmyslíte tady to hrozně pořezaný tělo a takhle, jenže prostě ten jeho ksicht, podívejte se na ty, na ty řasy a všechno, jako. Takže když se podíváte tady na slečnu, tak to vypadá trošku jako chlap. Nicméně v pohodě. Věřím tomu, že to bude zajímavý, zatím jsem se do toho nicme ani pořádně nepodíval. No do čeho jsem se ale podíval, to je tady tadyhle Star Wars Darth Maul syn Datomiru, kde jsem přečet zhruba polovinu. A je to, jsou to dva příběhy teda, to co jsem přečet je vlastně prequel k tomu prvnímu dílu Star Wars, kde Darth Maul prostě, že jo, se ještě učí od Darth Sidiousa a je prostě nedočkavej zapléct se do nějakého pořádního fajtu. Super pěkně kreslený fakt dobře napsaný, stejně jako všechny ty Star Wars komiksy, co se máš dotečet, je to prostě absolutně top. Následuje ještě jeden příběh, teda, který je z, a teď pozor, pokud jste neviděli Clone Wars hádám, tak spoiler, Darth Maul přežil po prvním dílu podle Star Wars kanonu, čili druhý díl je potom, co už vlastně přežil a nějak ho zajal Darth Sidious, a takhle to jsem zatím pořádně nečet, nicméně vypadá to zajímavě a odehrává se dokonce na Mandalorianu, nebo Mandaloru, já teď nevím, jak se to skloňuje ta planeta, kde odkud pochází Boba Fett a takhle, čili hele, to vypadá podle První polovina minimálně je fakt dobrá, je to krásně kreslený, a vypadá, prostě je to, je to super, jestli máte rádi Dartmola, tak určitě doporučuji tenhle z ten komiks. Dál Batman, zase jednou další znovuzrazení po hrozný době, myslím, že tímhle s tím s nějak přestanu. He, tohle jsem se vlastně pořídil, protože jsem viděl, že tam bude hodně Bejna, takže jsem si říkal, to si chci přečíst, protože mám fakt rád Bejna, zatím jsem se o to pořádně nekouk. Dál, co jsem dostal od Hanky, uh, uh, aka všechny moje stránky, můžete jí hodit odběr na YouTube, kdyby se vám chtělo. Uh, the stranger things uh, uh stranger things so Prostě znáte to seriál na Netflixu, ne? Pro boha. Který jsem recenzoval tady na tom kanálu v obě série, takže hádám, že tušíte, že jsem mega fanda, Hraje se tam taky dračí doupě, mimochodem. A tohle je jeden z těch komiksů, který jsou k nějakému filmu, seriálu a jsou opravdu dobrý. Protože tady vidíme vlastně, co se dělo s Willem. Jestli náhodou neznáte Stranger Things, tak tam prostě Will je unesený monstrem, Demogorgonem, on sendan. to je jedno, prostě do toho světa naruby, nebo jak tomu kurva říkají. A určitě tomu neříkají naruby. To je jedno. Na druhou stranu prostě, jo, to je ono. A tady v té knížce, teda, no, v tomhletom komiksu vlastně vidíte, co teda dělal Will během té první série. A je to docela dost fajn proti spoustě jiným podobným komiksů. Já obvykle nejsem fan ale tady, jak ta kresba mi přišla dost fajn. Někde je tu taky dost fantazik, on se vlastně vžívá do toho, jakoby dračího doupěte, který spolu hráli a no, nevím, dohromady mě to prostě celkem bavilo. Dál další sága, ještě jsem ji nečet, nicméně sága uh, fantasy série, super zajímavá, super zábavná, nevím, prostě jestli chcete číst to něco fantasy, sci-fi, sci-fi lomeno fantasy, jako Star Wars sojídního, tak ságu vám můžu doporučit. Pokračujeme, živý mrtví, kdo je Negan, Neganův prequel a je to taky černobílý, má to pevnou vazbu z nějakého záhadního důvodu, to je jediný, na co si u toho komiksu můžu stěžovat, protože to má akorát pevnou vazbu, všichni ostatní živý mrtví budou teď vedle toho v té poličce vypadat divně, no, to je asi, nevím, jinak je to fajn. Ok, Mr. Meče, to jsem vůbec, jsem se na to ještě nepodíval. Je to nějaký zase středověký. Tyhle, to jestli se nepletu, není úplně vikingský, aspoň ne stoprocentně. Rozhodně ten styl těch lidí je podstatně středověčejší než u těch ostatních komiksů. Čili, nevím, tím, prostě jak, jak, říkám, viděl jsem to, bylo to hezky kreslený, bylo to fantazie nebo středověký, nejsem si jistý, co z toho, čili jsem to pořídil, vypadá to, vypadá to prostě pěkně, je to ten hezký velký formát, ale zároveň to je docela tenký, čili se to nebude číst úplně nejvíc na hovno, jako z postejných těchto velkých formátů, a tak, no, ale kde vám nemůžu říct ani hovno. A hádám, že pokračujeme tím, co mi dal jeden z patronů, Marek Šelmec, a to je tadyhle ta Marvel historie, nebo tak to je, co jste neměli vědět o komiksovém zázraku. Je to kniha a už jsem si ji dobu chtěl koupit, ale furt jsem na to zapomínal. A to není všechno, tenhle člověk se nezastavil u toho, že mi dal obří libovou knihu, kterou jsem hrozně chtěl už strašnou dobu. Pokračoval tím, že mi k tomu dal dobře, což <laughs> Vakejč vtipný. To je nějaký komiksy, který dostal, když byl zadarmo, ne, když byl zadarmo, když byl ve Španělsku, tak tam dostal zadarmo tadyhle z Ježišmarja Deadly Class, nebo jak se to jmenuje, nějaký komiks k tomu HBO seriálu. Bohužel je to teda všechno španělsky, čemuž, nebo aspoň doufám, že to je španělština, čemuž já vůbec nerozumím, tak je ještě jedno Asterix ve španělštině. Hej, jako, Ok. A následně jsem dostal ještě, což je velká náhoda. Já nevím, jestli jsi to věděl, Marku, jo? ale prosím tě. Ty jsi mi dal tadyhle ten plagát, on byl srolovaný v krabici s další věcí. A trošku ho to teda nějak, jako poškodilo. Nicméně, já nevím, jestli to víte, ale tadyhle ten obrázek Ironmana mám normálně na svém Google Chromu, nebo jako v prohlížeči internetovém, jako pozadí, jako téma. Takže to je docela prdel dostat vlastně vytištěný moje internetový tady Google téma. A vypadá to jako pěkně. Ne, možná to někam někam, no, na to se to někam tady vejde, to je jedno. Každopádně na závěr vydal tuhle loď. a já nevím, já vždycky, když to vezmu do ruky, jak se musím křenit jak dement, protože prostě to je nářez, jo. To se mi hrozně líbí, tohle. Hlavně ta mechanika, tady jsou fakt takový, jakoby, písty, který prostě přená... No, je to boží. Je to boží prostě. Ještě jak se vysunuje i ten podvozek, vidíte to? Jak se vysunuje ten podvozek, to je prostě námrt, jako. Uf. A to, to, A tady máš, máte i to. Vysunovací kokpit a všechno. Je to prostě hustý, jako svině. Takže to, nemám na to žádný... u nemám na to nikde místo, teda. Ono, ono takhle se to ani nikam dát jako nedá, ale... LEGO Star Wars ušlo dlouhou cestu za tu dobu, co jsem ho nekupoval. A jako je to mazec, no. Takže díky moc Marku a hádám, že když jsme o uděkování jednomu patronovi, tak je to opravdu všechno. Ne, ještě, ještě k tomu byly tady hromada libových nálepek, to vám ukážu jenom tak zběžně. Nicméně já jsem si, zrovna jsem přemýšlel nedávno, jak bych si polepil notebook. A to je prostě Daredevil, Doctor, No, Hromada, Harley, Želvy, Ninja, Goblin, ten Venom, všichni prostě tři prdele nejrůznějších cool postaviček. Takže hádám, že si polepím notebook, hádám, že si můžu polepit tady půl bytu, těma nálepkama je fakt strašná hromada. To je díky moc, kámo, a díky moc vám všem ostatním za sledování a extra díky MVP patronům. Samozřejmě můžete. Je, nevím co, dát odběr, like, dislike nebo něco podobného a příště se asi nekoupím ani komiks, protože jsem dal dohromady všechno, co jsem ještě nedočet a je tady asi takováhle hromada komiksů, který mám přečtený třeba do půlky nebo tak něco a měl bych je dočíst. Okay. No nic, uh, mějte se a někdy příště.